Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 1, cvičení 3, přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší, rovná se. Ale pozor, neporovnáváme pouze 16 z 26, 16 je menší než 26 ale porovnáváme 16 metrů z 26 metry, čili říkáme 16 metrů je méně než 26 metrů. Tak, tady to bylo jednoduché. Pro jistotu si ještě zopakují ty jednotky. Metry znáte všichni. Takže metry jsou zde. Toto čteme hodiny. Toto litry. Sekundy, centimetry, kilogramy, hektolitry a jejda. Hodiny tady už jednou byly, tak tady je nějaká chyba. Tady někdo něco zapomněl. Mrkneme na to. A už to vidím. Někdo tady zapomněl napsat gramy. Klidně si to škrtněte a napíšte si značku gramů samostatně. Tak, a poslední tady je. Minuty. Tak, jdeme na to. Porovnáme velice rychle, ale důkladně přečteme. 34 cm je více než 29 cm. 21 metrů se rovná 21 metrům. Ono je to někdy o zlámání jazyka, takže ještě zkusíme. 32 gramů je více než 29 gramů. 36 kg je více než 37, než 37 kg. Vidíte, jaký se zakoktám. Tady je to také více. Já chci najít něco, kde je méně. Tady. 8 hektolitrů je méně než 23 hektolitrů. Tak, porovnávání si myslím nebude problém, ale přečíst to správně. Tak, držím vám palce a dejte se do práce.